soupeřem pak bude Jetsam Gymu Brno Petr Beránek. Jetsam Gymu Brno pod trenérem Martinem Karajvanovem, Vladem Weissem a Jiřím Polstrem. Má na svém kontě 4 zápasy v kraci, 2 vítězství a 2 porážky. Za Brno dnes večer Petr Thank you.
tomto utkání vítězí po 2 minutách a 19 vteřinách Petr Beránek. Váš pokles se slouží také Vojtěch Prokop, který dnes poprvé prohrál. A ceny předává Jakub.